Na co čekáš? Koukej, Mazo. Hned to bude, sestřičky. Jsi nejmladší, tak budeš poslouchat. Jsem Vítek, zakletý princ. Chvíli člověk, chvíli pták. Málo kdo ví, že mě takto může přivolat. Těžké kouzlo na mě uvrhla jedna žena zlá. Když jsem odmítl se ji vzít, proměnila mě v ptáka. Šla bych třeba světa kraj, kdybych věděla, jak tě toho prokletí zbavit. A kdo nám to bude vařit? A prát a uklízet. Žádný čáry máry tady nechceme. Jo, ani od něj. Ne. Ne. Aninko s Bohem! Vítku! Hledám svýho milýho. Ztratil se mi někde v širým světě. Kde ho chceš hledat? Víš, jak je svět velikánský? A kterým směrem se chceš vydat? To já právě nevím. Chceš, aby šel s tebou? No, aspoň nám bude veselej. Já mám hlad jako sumec. Ale velká dobrota tohleto. To se musí jíst pomalouku. Protože nám to dlouho vydrželo. Tak ty si troufáš léčit našeho syna? Prosím, já tě, skálo milá, abys pramen navrátila. Voda. Tam ta byla lepší. To bylo víno. Až bude princ můj, zmocním se celého jeho království. A budeme vládnout jen my dvě, matko. Dej sem všechno, co máš? Nebo ti uřízneme uši. Slíbila jsem Vítkovi, že ho najdu, ať je kdekoliv. Hezká pohádka. Už aby to bylo.